Zdravím po delší době majitele a příznivce elektrických motorek Ovowbike. A já tady mám takovou zajímavost, kdy řeším takovou v uvozovkách závadu. Co se stalo? Jel jsem vlastně, dneska je sobota, ve čtvrtek jsem jel do práce. Jakoby nebylo úplně ideální počasí, nepršelo sice, ale trošku jako mrholilo. Silnice byla mokrá, ale jako v pohodě. No a potom, když jsem jel odpoledne z práce, tak už teda bylo sucho. Ale vlastně slyšel jsem z motorky takový jakoby pravidelný cvakání. Jo. Nejdřív to bylo takový jako tichý docela, jak jsem si říkal, to bude něco na pneumatice. Nejdřív jsem podezíral vlastně něco, že jsem chytnul do vzorku, že jestli to není třeba nějaký kamínek nebo v horším případě hřebíček. Tak jsem zkontroloval pneumatiku doma, pneumatiky v obě v pořádku. Tak jsem si říkal, co to asi bude. Já jsem to zkoušel vlastně potom v garáži bez helmy podzemní, abych ten zvuk líp slyšel, a prostě čím rychleji jsem jel, tím se frekvence zvyšovala toho zvuku a bylo to takové jako klapání nebo cvakání a vlastně se i to zesilovalo, ten zvuk. Jo? Tak jsem si nejdřív říkal, jestli něco není třeba mezi brzdovými destičkama, nějaký nepořádek, že to tam škrtá, ale vycházelo to spíš jakoby ze spoda motorky. Takže ještě dneska syn mi to potvrdil, když se na té motorce projel v garáži, že to bude něco spíš od toho pohonu. Tak dobrý, tak jsem motorku vytáhl z garáže dneska a že se podívám teda na ty ozubený řemeny. No a světe div se, záhada se vyřešila. Já jsem tu motorku měl takhle postavenou ještě kousek vepředu a tady najednou vidím takovou bouličku. Jo. Si říkám, aha, tak tam je nějaký kamínek. Tak tím by se asi ta záhada mohla vyřešit. No a taky, že jo, tady vlastně vidíte zaražený kamínek, takovýto světlý místo. To je vlastně prošpikovaný skrz ten řemen. Takový malý kamínek ostrej. Takže to byla ta příčina, já doufám teda, toho nepříjemného cvakání, jak se to tam o tu řemenici zaráželo do toho řemene, tak taková kovářská práce, dá se říct. Takže jak vidíte, tak řemenice, ozubený řemen se musí taky čistit. Není to úplně samočistící při jízdě, tak je dobrý prostě po dešti, když má člověk kamínky na motorce, tak zkontrolovat i ten řemen. Já jsem to teda odhalil náhodou úplně, i když jsem se na to chystal ten řemen vlastně sundat tady ten kryt celý jsem se chystal. A tady potom jsem měl ještě podezření, jestli není nějaký kamínek. Tady ještě druhá řemenice vlastně nahoře a dole a mezi tím je řemen. Tak potom ještě tady ten kryt, takže kamínek jsem objevil na tom vlastně sekundárním řemenu. Takže tady stačilo potom sundat takový, já tomu říkám, takový přístupový kryt, který je tady chycený na těch dvou šroubkách, a potom je tam krásně vidět i spodek toho řemene, respektive vnitřek. Takže budu mít lepší přístup. Vzal jsem si na to pinzetu, nožík, uvidíme. Doufám, že to půjde vyndat a že ten řemen ještě najede nějaký kilometry. Mám na to jenom 6600 km, tak já doufám, měl by ten řemen vydržet, než jsem si jistý, jestli 10 nebo 15 000 km. Je to kvalitní japonský řemen, takže doufám, že ta dírka v tom řemeni nebude mít nějaký vliv na jeho životnost. V každém případě budu kontrolovat teďka, když je takhle horší počasí,
mokrá silnice, kamínky vlastně v té vodě, tak co se nachytávají na motorku, tak to budu kontrolovat častěji. V každém případě výhoda těchto elektrických motorek je, že jak je to tichý, tak vlastně ten zvuk okamžitě odhalíte, jo, že tam je něco v nepořádku, prostě to slyšíte při jízdě, kdežto kdyby ta motorka měla klasický benzínový motor, tak ten řemen by ani nebyl slyšet, jo. Takže to je výhoda, taky jedna z výhod elektrických motorek, že se dá rychlejš identifikovat, že se něco mechanického děje s motorkou, nějaká závada nebo prostě nějaká takováhle věc. Tady ještě, když už jsem u toho, tak nevím, jestli jsem to na nějakém videu už říkal, tady si všimněte, jak je ta kotoučová vlastně ten třmen Brembo, tak je nahoře umístěný. A tamhle vlastně tady v tom držáku té SPZ a zadního vlastně osvětlení a blinkeru, tak tam je vlastně kvůli tomu šroubu výřez, jo, aby vlastně se tam vůbec ten šroub vešel. Tady vlastně to je poměrně bytelný, jo, to opravdu se nehne, i když na těch nerovnostech to dostává zabrat. Na rozdíl třeba od čínských elektromotorek Super Soko, který mají většině problém s držákem zadní SPZ, že se to uklepává, tak tady opravdu se to ani nehne prostě. A je to opravdu o level vejš, vlastně jednak ta konstrukce a jednak i ta kvalita. Prostě tajvanští inženýři si s tím dali záležet, nikde to není ošizený ta motorka. Takže asi tak. Takže já teďka budu provádět operaci vyndání kamínku z řemene sekundárního. Samozřejmě ten řemen ještě zkontroluji po celé jeho dílce. Mám tady i kýbl s vodou. Tady pinzetu, nožík mám ještě v kapse. Takže doufám, že se operace povede. A já ještě letos najedu minimálně, doufám, aspoň 500 až 1000 km. Teďka tam mám najeto 6658, jo, a mám to vlastně od dubna loňského roku a teďka už je vlastně 11. října, jo, takže zhruba rok a půl nebo něco takového. Tu motorku mám a jsem s ní velice spokojenou, můžu ji velice doporučit. Není problém ani se servisem, náhradní díly jsou k dispozici, jo, takže určitě jsem moc rád, že tady tu motorku mám, samozřejmě elektrickou, a mám jich víc teda, a i za ty ostatní jsem opravdu nadšený, když se na to můžu projet. Takže to je teďka všechno a já potom, až budu hotov tady s tou operací, tak ještě natočím krátký video, jestli to pomohlo nebo tak. A budu samozřejmě pak sledovat i, co se týká toho porušení toho řemene, tak budu sledovat, jestli se to nějakým způsobem jak bych to řekl, netrhá nebo nezvětšuje se ta díra. Naštěstí je to jakoby, není to na kraji, je to tak nějak kousek od kraje, takže ten řemen si myslím, tam má ještě nějaký výstužný vlákna, je to kvalitní japonský řemen, ozubený, takže si myslím, že ještě nějaký 1000 kilometrů by to mělo najít.